Dobré deštivé odpoledne. Já bych vás tady chtěl přivítat na demonstraci, kterou pořádá Česká pirátská strana. Děkujeme za podporu všech, kteří sem došli s námi ozvat se a bojovat za svobodný internet. Proč jsme tuto demonstraci svolali? Sledujeme v české legislativě, ve výrocích našich politiků a vlády, takové tendence nám tu svobodu toho internetu jako veřejného prostoru, který nám stále oproti privátním médiím zůstává, tato svoboda podléhá velkému ohrožení. Ale děje se to pomalu a nenápadně, je to v podstatě na principu vaření žáby. Najednou se podíváme a vidíme, že se něco nesmí, že nějaké stránky zmizely a podobně. My jsme s pirátskou stranou připravili nejen tento happening, ale i manifest, který se jmenuje Tři kroky k obraně svobodného internetu v České republice 2016. Tu petici můžete tady i podepsat, je na našem stánku. A na toto téma k nám dnes ještě, co se bude teda dít, k nám pohovoří šest řečníků oblasti českého internetu a kyberprostoru, kteří se připojili a svým vystoupením tuto demonstraci taky podpoří. Ještě nějaké věci organizačně, běhají tady, naši lidé rozdávají Chovancovou internetovou kartu, univerzální kartu pro jakékoliv přihlášení k internetu. Tady běží workshop na transparenty. Vzadu jsme připravili další aktivitu, koho třeba řečníci nebudou úplně bavit nebo si bude chtít zablbnout. Tamhle, když se otočíte u laviček, je trafika pirátská, na které jsou články v novinách, protože jedna z věcí, kterou adresuje ten náš manifest, je cenzura internetu. Ministr Chovanec řekl pro noviny, že by si dokázal představit, že prostě některé názory by jako neměly být slyšet, měly by být cenzurovány. My jsme tam vytiskli několik vtipných, originálních, existujících článků. Máte tam u toho fixy. Tak jestli si chcete vyzkoušet, jaká je role cenzora, tak tam můžete si vycenzurovat některá slova, návodně třeba neschopný ministr, tak můžete škrtnout to neschopný. A ty články upravit tak, aby se našim ministrům a politikům líbily. Další a poslední aktivita, která tady je, souvisí s třetím bodem našeho manifestu. Odkaz není zločin. Je to věc, která je pro pirátskou stranu velmi důležitá, protože v naší kampani Odkaz není zločin jsme nyní sedli na lavici obžalovaných s naším nekomerčním webem odkazovacím sledují seriály a bojujeme vlastně s výkladem zákona tím způsobem, že chceme ukázat, že to, že někde řeknu, že něco leží, nachází se, můžete se na to podívat, nemůže být trestné. Takže další z našich workshopů, a nebojte se, nezbíráme vaše identity na Facebooku, protože to už stejně máme, jak jste řekli, že se sem dostavíte. Takže v rámci tohoto workshopu se můžete vyfotit s papírem, na který napíšete vaši oblíbenou stránku, a následně tuto fotku vystavit na Facebook této akce, tím pádem vy vlastně odkážete na nějaký web a stáváte se zločincem. Takže v průběhu této demonstrace tady budou probíhat tyhle ty tři aktivity, ta jedna je trošku tajná, ta dostáváte ty občanky. Druhá věc, můžete si tam vzadu vyzkoušet, jak se cenzuruje článek, tak aby se ministrovi líbil. A třetí aktivita je, staň se zločincem, vyfoť se s odkazem, umístí ho na internet v rámci akce Odkaz není zločin. Tak. Toliko úvodem. Věci o zakrývání tváří už jsem říkal a rychle do toho, než tady všichni zmoknem. Já bych chtěl na podu přivítat prvního řečníka a protože jsme pořadatelé, tak jsme si dovolili mít tady jednoho politického řečníka. Je to Vojta Pikal, místopředseda České pirátské strany, které jsem přijel. Odkud? Z Olomouce. A ten by si vzal krátké úvodní slovo, proč jsme tady a co ten náš manifest Tři kroky k obraně svobodného internetu včera obnáší a řekne vám k tomu něco víc. Prosím. Děkuju. Tak, dobré deštivé odpoledne. Já bych chtěl teda přivítat všechny, co přišli, a to nejenom ty, co přišli, ale i ty, co přijeli, protože vím, že jsou tady zástupci nejenom z Olomouce, ale třeba i z Brna a určitě z dalších známých míst, k mě se ozvěte. A já bych vám chtěl říct něco o té petici, kterou tady podepisujeme, o těch třech krocích ke svobodě internetu.
protože my tady nemáme jinou možnost, jak vzkázat současným politikům, aby nechali internet na pokoji, než nějaké zdvořilé prosby a petice a demonstrace. A ta jejich neznalost, že to musí být takhle poučování, vychází z toho, že mu nerozumí, co je ten internet zač. Protože internet není nic nového pod sluncem, nic zvláštního. Internet je prostě slovo, tisk a to, co se vyvinulo ze slova postupně, z knih tisku, z řeči, z toho, že umíme si předávat informace. A internet není nic jiného než veřejný prostor. A všechny tyhle věci už známe. Víme, že prostě cenzurní zákony jsou špatné. Víme, že není dobré zakazovat knihy. Víme, že není dobré pálit knihy. Víme, že není dobré lidem přikazovat, o čem můžou a nemůžou hovořit, anebo už na to zákony máme, takže nejsou potřeba nějaké nové zákony a nové sledování na internetu. Přesto se téměř každý den objevují nějaké nové pokusy nějak internet omezit, svobodu jeho nebo nás tam sledovat. Takže jsou tady ty tři kroky ke svobodě internetu, které by ho aspoň měly udržet takový, jaký zatím je. A tam jsou teda, zaprvé jsou tam ty výroky pana ministra Chovance, který by chtěl nás sledovat, aby se nemohl dostávat na internet někdo a hovořit tam svobodně. Prostě si to představte, jako kdyby vás chtěli sledovat na každém kroku tady ve městě, v lese, u táboráku, v hospodě, co tam říkáte. Prostě to je nepředstavitelné, nepřípustné, ale na internetu by to mělo jít. Tak proti tomu se ozýváme a doufám, že se ozvete s námi. Druhá věc jsou tam ty snahy ministra Babiše prosadit nějaký úřední aparát, který bude rozhodovat o tom, které stránky jsou vhodné či nevhodné. Zatím by to měly být stránky, které odkazují na hazard, který se u nás nedaní, pak přijde třeba porno, které se u nás nedaní, pak přijdou rohlíky, které se u nás nedaní, pak přijdou knihy, které se u nás nedaní, pak přijde všecko cizí a budeme jak v Číně nebo takhle. Prostě ty kroky jsou postupné a když dovolíme vznik jednoho aparátu, tak skončíme jako ti, co nekřičeli, protože si nešli pro ně a pak, když si přijdou pro vás, už nebude mít kdo křičet. No a ten třetí krok je teda ta naše kampaň Odkaz není zločin, protože jsme dlouhodobě provozovali několik let web, který odkazoval na seriály, které někde byly na internetu, někdo je zveřejnil. My jsme odkazovali, tamhle jsou seriály, jděte se na ně podívat, protože odkaz nemůže být zločinem, protože ve chvíli, kdy je odkaz zločinem, tak celý internet je zločinný, protože každá stránka vede někam dál. Google je zločinný, protože odkazuje a ty stránky, na které Google odkazuje, které si můžete vyhledat, tak ty jsou odkazovatelné dál. Takže celý internet by se stal, ve chvíli, kdy se internet odkaz stane zločinem, tak celý internet je zločinný, protože odkazuje někam. A pak už nebude odkazovat nikam a nebudeme mít žádný internet. Takže to jsou ty tři body, můžete to podpořit v petici tamhle na tom a já bych požádal dalšího řečníka, který určitě nebude mluvit tak nudně jako já. Díky, to byl Vojta Pikal, vy jste předseda Pirátské strany. Tak a já jsem měl něco strašně v hlavě, co jsem chtěl říct, než pozvu dalšího řečníka a zapomněl jsem na to. Nevadí, pozvu dalšího řečníka, tak si vylosujeme, bude to český publicista pan Dočeká. Děkuji. Já už stárnu, takže vylézt na tohleto pódium je výkon. Já vás tu všechny vítám v tom krásném počasí. Jste hrdinové, že jste samozřejmě přišli. Bohužel nepřišel ten hlavní chovanec toho jednoho ústavu takového podivuhodného. A já myslím, že mu není hamba, ona mu opravdu není hamba, protože ten člověk zcela bez jakýchkoliv skrupulí a znalostí a čehokoliv se chystá spolehlivě zlikvidovat tu nejsvobodnější věc, která tenhle ten svět celý a nejenom Českou republiku za tu spoustu let posunula nesmírným způsobem dopředu, protože dneska já myslím, že kdyby nám zakázali přístup ke Google jako extrémní formu cenzury, tak bychom všichni strašně trpce plakali, možná ještě více, než kdyby zakázali ten přístup k tomu pornu, jak tady před chvílí zaznělo. Otázka je, co by se stalo, kdyby nám zakázali stahování seriálů, což je samozřejmě činnost legální, byť jejich šíření je činnost nelegální. Já jsem člověk, který by měl být neinternetový, jen tak mimochodem, protože mi za chvíli bude 50, to jsou všechno lidi, kteří se kdysi počítačů báli. Pro mě se paradoxně internet stal tou největší a nejlepší pomůckou v mém životě, podnikání ve všech koníčcích a ve všech zálibách. A nedokázal bych
přežít to, že by jednoho dne musel jít na nějaký obecní úřad a tam požádat nějakého úředníka o to, aby mi umožnil přístup na internet. Protože to byla taková ta nedávná představa toho chovance z toho ústavu, který nebudu jmenovat, že bychom jaksi na internet měli všichni být pevně identifikováni a hlídáni a měla by být kompletně zrušena jakákoliv anonymita. Já se musím přiznat, že jsem to nikdy nepochopil, protože na internetu já osobně nikdy anonymně nevystupuju. Jsem velmi hrdý na to, co kdekoliv napíšu a kdykoliv se pod cokoliv podepíšu, ale na druhou stranu internet je jedním z nejpodstatnějších nástrojů v místech a režimech a zemích, kde existuje nejenom cenzura, ale útlak a stíhání lidí za jejich názory. Což dneska v České republice všichni moc dobře víme, naštěstí není. A bylo by velmi dobré, aby u toho zůstalo a nestali jsme se další zemí, kde vládne totalita, ať už ovládaná politickými nebo ekonomickými účely, protože to jsou dvě věci, které se nám do tohohle toho všeho dneska velmi, velmi podstatně míchají. Bohužel to počasí to trošičku kasí, takže to vypadá, jako kdyby Česká republika měla absolutní nezájem o to, jestli má nebo nemá svobodný internet, ale ono to tak u podobných demonstrací bývá, že přijdou jenom ti, kteří na tom opravdu záleží, takže všem vám patří velký dík. A řekněte politikům, nezapomínejte na to, že mají e-mailové adresy a úřední hodiny, co si o nich myslíte a co by měli nebo neměli dělat. Protože pokud budeme mlčet, tak se jednoho dne probudíme do státu, který ovládá někdo zcela jiný a který není demokratický. Já bych chtěl poděkovat panu Čekalovi a jako další, jestli může na podium pan Neff. Pan Neff, tady zadem, prosím, pojďte nahoru. Pan Neff nebude stát na stolečku, pan Neff bude stát pod stolečkem. Pan Neff nemůže na pódium, protože na něj nevyleze. Dan Dočekal se tady chlubil, že mu bude 50, mě 70 a tam prostě nevylezu. A nicméně připouštím, že to, co se děje, se mi moc líbí a vrací mě to do mého mládí, protože já jsem bych vyrůstal, když jsem byl mladý, jako je většina z vás, no tak vládla neskutečná buzerace. Všechno, co bylo zábavné, bylo zakázané a všechno, co bylo povolené, nebylo zábavné. A když přišel internet, tak ten byl od samého začátku nesmírně zábavný a já jsem čekal, kdy někdo to začne zakazovat. Nebo kdo začne tomu dávat klacky pod nohy. No a docela mě překvapilo, že to trvalo bezmála čtvrt století. No a je to tady. Já připouštím, že mě to právě baví, že mě to vrací do těch báječných let, kdy je člověku těch 20-30 a je to takový jako příjemný pocit té opozice a takového toho vzdorování blbosti. A takže si to užívám. Já nicméně musím podotknout, že to má tu stinnou stránku, že je to neuskutečnitelné, co třeba pan Chovanec zamýšlí, že je ta identifikovatelnost jednotlivých lidí a tak dále. To je prostě to je jenom výron neznalosti podstaty té věci. A já tedy jsem svou podstatou novinář a nicméně mám tedy veliké obavy o svobodu té publicistické části internetu, že internet to je velmi rozsáhlá, to je oceán, kde toho je spousta a mě teda, já se zabývám teda tou publicistikou a skutečně tím se musíme zabývat velmi, velmi, protože víme z událostí posledních týdnů, měsíců, vidíme, jak třeba velice poškodila cenzura, ať už úřední nebo neúřední cenzura, jak poškodila německou společnost celou, německou politiku. U nás to zatím není, ale ty tendence tady jsou. Takže je moc dobře, že tu jsme a
myslím si, že to není poslední akce tohoto typu, určitě to bude pokračovat, protože ta svůdná vidina pro naše politiky něco zakázat pod záminkou zlepšení čehosi je jaksi nevylečitelná a určitě nepoleví, takže nesmíme polevit ani my. Tak. Tak to byl pan Ondřej Nev, legenda, jeden z legend českého internetu. Já bych chtěl jenom připomenout, my jsme se o tom bavili, když jsme ho zvali z lidma z pirátské strany. On vedl tenkrát tu slavnou demonstraci proti Telekomu na snížení poplatku za telefony, ale to, takže teď tady stojí s náma desítky let poté a my vlastně bojujeme za další naši svobodu, která je pro nás důležitá, protože jako se stalo telefonování z mobilních telefonů naší každodenní záležitostí, tak i ten internet je pro i lidi nad 50 prostě věc, kterou používají každý den. Ne pro nějaké stahování filmu nebo dívání se do knihovny, ale k přihlášení do mailu, k pracovním věcem a bohužel i ten stát se o nás řadu informací na internetu nepříliš hezky uchovává a vyžaduje po nás v různých registrech a podobně. Tak, já bych chtěl přivítat na pódium dalšího řečníka a to je Michal Fajx, ředitel právního oddělení Seznam.cz, takže tady máme zástupce korporace, která stále má v sobě ten punt z toho, že Seznam je český internet. Takže zástupce českého internetu Seznam.cz. Ostatně stále existuje řada lidí, kteří mají jako domovskou stránku Seznam.cz a do vyhledávacího okýnka napíší Google a pak teprve hledají. Taky vidíte, jak je módně oblečen a vítám ho na pódu. Děkuju, ahoj. Mě je něco přes 30 a na pódium vylezu. Vidím, v České republice je tuším 7 milionů nebo 8 milionů lidí na internetu, se říká, takže s radostí konstatuji, že nás tu zhruba polovina z nich. A této polovině, která se rozhodla vyjádřit podporu svobodě internetu, děkuji i já. Bohužel musím zkonstatovat, že internet zcela určitě už není svobodným médiem se vším všudy. Vzpomeňme právo být zapomenut, rok starou záležitost, kdy všechny vyhledavače po celém světě, včetně České republiky, musí povinně mazat záznamy ze svých výsledků vyhledávání, pokud se někdo ozve, že vnímá, že ty výsledky jsou proti jeho osobní svobodě a jeho zájmům, byť jsou to odkazy na články, které popisují často skutečnost a to, co se doopravdy stalo. Takže ono to s tou cenzurou není o tom, že teprve čekáme, kdy něco přijde, ale no bohužel už první takové příklady funkční cenzury a zároveň nefunkční cenzury, protože jak všichni víte, ono to k ničemu nevedlo, ty informace, pokud je nevidíte ve výsledku vyhledávání, si stejně nakonec můžete najít jinak, ono to prostě k ničemu není. Ta cenzura není lék, ta cenzura je jenom schovávání a oddalování problémů, které k ničemu nevede a jestli si my jako občané budeme myslet, že cenzurou zvýšíme své bezpečí, že se budeme cítit bezpečněji, lépe, že se budeme mít lépe, to je prostě velká lež, na kterou bychom si my měli dávat velký pozor a měli bychom si uvědomovat, že ta naše svoboda bude jenom tak velká, jak my dovolíme, aby nám ti druzí, kteří nám pod různými záminkami bezpečí tu svobodu chtěli vzít. Takže je to na nás, jak moc my opravdu necháme si tu svobodu vzít. Děkuju. Tak já děkuju Michalovi Fajxovi za Seznam.cz. Já mám dalšího napsaného Honzu Vobořila z IURE, který tady měl promluvit. Ještě předevčírem jsem se s ním na toto téma bavil, ale zatím jsem ho tady neviděl. Za 5 minut, dobře, přeházíme pořadí. My jsme rádi, že se na naši stranu postavilo i sdružení, které dlouhou dobu bojuje za práva uživatelů na internetu a i za ty poskytovatele internetových služeb. Takže já bych tady přivítal Josefa Boušku, zástupce sdružení pro internetový rozvoj SPIR. Ti adresovali ministru Chovancovi a pardon, ministru Babišovi taky výzvu ohledně cenzurních zákonů v rámci loterijního zákona, tak nám tady k tomu poví svůj příspěvek. Pirát Morský tady se klouže. Tak vítám vás na pódium. A
Dobrý den. Já vás chci pozdravit jménem Sdružení pro internetový rozvoj, které sdružuje většinu významných českých poskytovatelů obsahu a telekomunikačních operátorů, zkrátka firem, které působí v oblasti digitálního průmyslu. A jednou z našich prací, jedním z našich úkolů je, že usilujeme o to, aby státní správa, veřejná správa dávaly internetu dobré podmínky pro jeho fungování. A je nutno konstatovat, že i přes vstřícnost několika jednotlivců ve vládní nebo zákonodárné sféře je internet pro většinu českých politiků něčím nezajímavým, nepodstatným a bohužel se ukazuje, že i nebezpečným. A poslední dobou sledujeme rostoucí snahy, jak už tady padlo několikrát, o regulaci internetu zcela nepřijatelným způsobem. Vládní návrh zákona o hazardních hrách, který je v současnosti projednáván poslaneckou sněmovnou, dává do rukou politicky řízeného úřadu v podstatě neomezenou pravomoc zablokovat jakoukoliv přístup k jakékoliv internetové stránce, kde je podle názoru tohoto úřadu provozována nelegální hra. A vzhledem k tomu, že již dnes existují nástroje, které fungují jako obrana proti nelegálním aktivitám, a zmíněný návrh zákona zavádí i další funkční nástroje tohoto typu, jako třeba blokování plateb, lze tento návrh označit za protiústavní a pokud dojde k jeho přijetí, budeme my jako SPIR iniciovat ústavní stížnost směřující ke zrušení této pravomoci. A je dobré si uvědomit jednu věc. Vzhledem k tomu, že již dnes mohou orgány činné v trestním řízení dosáhnout zablokování přístupu k internetové stránce, znamená ta změna, o které jsem hovořil, pouze přenesení této pravomoci na ministerstvo financí. A nabízí se podstatná otázka, proč by měl úřad řízený Andrejem Babišem mít právo, které ve slušné zemi náleží svobodné justici. A stejně tak jednoznačně odmítáme i populistické plány na registraci uživatelů internetu, protože to je myšlenka, která nás opravdu přibližuje k autoritativním režimům a nemá s demokracií nic společného. A věříme, že i díky vám a díky informacím, které budete šířit, se tato snaha stane jenom zbožným přáním lidí, kteří si spletli režim, dobu, stát. A závěrem bych rád řekl ještě jednu věc, kterou bych navázal na to, co říkal Michal Fajks přede mnou. Uživatelé internetu nejsou nějaká okrajová skupinka podivínů. Je nás víc než odborářů, je nás víc než živnostníků, je nás víc než zemědělců, je nás víc než všech skupin, kterých se vláda a politici bojí. A je to docela velká síla a pokud se jí podaří probudit a pokud my, co jsme tady, budeme schopni těm ostatním vysvětlit, jaká rizika hrozí, tak máme šanci změnit hodně. Děkuju za pozornost. Díky. Já jenom tady zase krátce do toho vstoupím. Samozřejmě to, že jsme se tady sešli a je nás tady hodně, tak na ulicích nikdy nic nekončí. My tady tím, že jsme se tady dneska sešli a lidi sdílejí tu informaci a třeba se do tisku dostanou ty projevy řečníků tady, tak zase ta veřejnost bude o něco chytřejší a nebude tak laxní k tomu, co se v České republice ohledně svobody internetu děje. Já bych na pódiu chtěl přivítat dalšího hosta. Je to Honza Vobořil z IJURE. IJURE teď udělovalo ceny slídilů velkého bratra Watchdog, tak zrovna dva lidé, kvůli kterým tady dneska jsme, to je ministr Chovanec se svými nápady cenzurovat internet a zavádět ID na internet a pan Babiš a jeho ministerstvo obdrželi letos dvě ceny. Jinak jednu z cen také obdržela policie České republiky, to je cena za dlouhodobé aktivity v oboru, takže PČR, která nás tady dneska doprovází a nic proti příslušníkům, tak má cenu, která je za dlouhodobé aktivity v oblasti šmírování obyvatel v České republice. Já vítám Honzu Vobořila na pódiu. Tak já děkuji, dobrý den. Je skvělé, kolik vás sem dorazilo i v tomhle počasí. Člověk už by z poslední doby měl pocit, že jediné téma, které rezonuje společností, je imigrace. A je super, že tady vidíme, že jsou i další důležitá témata. Jak už Ivan říkal, tak jednu z těch cen pro výrok velkého bratra jsme tedy udělili Milanu Chovancovi předevčírem.
My jsme dlouho diskutovali, jestli ty jeho výroky, jestli skutečně jsou na tu cenu Velkého bratra, jestli to není jenom nějaká hloupost ministra Chovance, který nerozumí internetu, má představu, že tímhle způsobem lze nějak ho efektivně regulovat. V té diskuzi jsme došli k tomu, že to není hloupost. Jednak ministr Chovanec je ministrem vnitra, pod vnitro spadá i regulace informačních technologií, a především ono nejde o to jenom, jestli se zavedou nějaké internetové občanky a jestli budeme přistupovat k internetu tedy prostřednictvím nějakého takového systému, ale ono tam je spousta takových mezikroků a je zřejmé, že ministr Chovanec tady, on už položil otázku nebo říkal, je potřeba se ptát, jakým způsobem bychom se měli posunout k tomu, aby tady se deanonymizoval internet. On se neptal, zdá vůbec, by se to mělo posunout tímto směrem, ale jakým způsobem. Takže v tomhle vidím velký problém a je zřejmé, kam se ministr Chovanec chce do budoucna posouvat. A ono i máte spoustu mezikroků, například taková problematika data retention. Myslím, že spousta z vás, nebo většina z vás určitě ví, o co jde, tedy sledování, monitorování plošné elektronických komunikací. Minulý rok vlastně byla vytvořen návrh vyhlášky MPO, který zase rozšiřuje to sledování komunikací i na třeba cílovou stranu komunikace právě u připojení k internetu, což už je otázka, jestli v některých případech vlastně už to nejde do obsahu té komunikace. A v tomhle vidíme takový jeden z příkladů, že opravdu ty slova ministra Chovance nebo nějaký ten směr, kterým chce směřovat, nejsou jenom nějakým plácnutím do vody, ale že mají už nějaké reálné výsledky. V téhle souvislosti určitě je potřeba zmínit, že za 2 měsíce tomu budou 2 roky, co Evropský soudní dvůr vlastně zrušil směrnici o data retention, s tím, že vůbec ten princip plošného sledování těch elektronických komunikací je prostě nepřípustný. Naše vláda nějak tohle to vůbec nereflektovala, na rozdíl od spousty jiných evropských zemí. A dál tady prostě plošně se sleduje internet, uchovávají se údaje o každém hovoru mobilního telefonu. Takže v tomhle vidím veliký prostor pro třeba nějaké napadení ústavního soudu, protože opravdu je tady silný judikát, o který by to šlo opřít. Takže tolik asi k tomu, co považuji za nebezpečné u ministra Chovance. A doufám, že nezůstane tady jenom u jednoho shromáždění, ale že budou navazovat i další kroky, které ministrovi Chovancovi ukáží, že existuje jenom nějaká velká většina lidí, kteří touží po bezpečnosti a jsou jí ochotní obětovat prakticky cokoliv, ale že tady je i stále rostoucí skupina lidí, kterým to vadí a chtějí ty svoje svobody chránit. Takže děkuji za pozornost a předám slovo zpět Ivanovi. Děkujeme Honzovi. Tak, v našem bloku řečníků teď bych pozval na pódium Josefa Šlerku, to je semiotik, co vám to říká mě nic. Semiotika je mrtvá věda, ale je to zástupce studia nových médií, člověk, který se vyjadřuje k problematice internetu, je zván do Hyde Parku. Divím se, že není u Pirátu, nebudu říkat, proč tomu tak je nebo není, tak já mu tady předám slovo, jinak je to expert na sociální média. Dobré odpoledne. Chtěl bych jako Ivanovi požádat, aby mě uváděl kratším způsobem, až zapomenu, co jsem chtěl říct. Já jsem známý tím, že jsem pozitivní člověk, nechci říct sluníčkový, páč už to má dneska jiný konotace. A já vlastně ty poslední aktivity, které přicházejí ze strany různých ministerstev, chápu jako velmi pozitivní. A proč? No tak zaprvé to znamená, že internet je už i pro vládu něčím skutečným. Že už to není lepší teletext nebo taková velká knihovna, že už nezajímá jenom kapitána Dasticha, ale už zajímá i lidi, kteří prostě vybírají daně. Takže ta velká věc, co se stala, je, zrušil se rozdíl mezi internetem a vnějším světem. A spor o svobody na internetu je sporem o svobody lidí, co chodí normálně po ulici, protože mezi tím není žádný rozdíl. To je strašně fajn, je to strašně důležitý. Druhá důležitá věc je, že mnohá navrhovaná opatření
možná jsou způsobené jenom tím, že ty lidi nemají dostatek fantazie. Prostě nemají představivost. Mně je 42, my jsme tady měli takový kolečko, jsme všichni říkali, kolik nám je, tak mně je 42. Na druhou stranu počítač jsem měl od 9 let, tak snad jako nějakou představivost mám. Ale úplně přesně rozumím člověku, který vydržel obchodovat skoro celý život bez počítače, že je najednou zmaten, když má řešit něco tak komplikovaného, jako je výběr daní. Firem, které si nemůže šáhnout, tak kam nelze poslat nějakou kontrolu. Mám návrh, tak mu prostě pomožte. Nemusíte psát ministrovi jenom, co si o něm myslíte. Můžete mu psát i návrhy, jak vyřešit jeho problém bez toho, aniž by narušil některé svobody, které tu jsou. Udělejte to, bude to minimálně zábava. Ty návrhy, které se týkají zmíněného výběru daní, mají ještě jeden aspekt, o kterém nebyla řeč. Oni jsou prostě nespravedlivé, protože přenáší de facto náklady na vymáhání na vás jako uživatele a vlastně apriorně z vás dělají spolupodílníky nějakých činů, které jsou považovány za nelegální. A je v tom cítit primární nedůvěra, kterou mají někteří politici vůči lidem, jejichž věci by měli spravovat. To je asi nejsmutnější fakt. A pokud jde o ty jednoznačné identifikace, málo mluvíme o právu na soukromí a málo mluvíme o tom, že to právo na soukromí je atakovaný denodenně. Ať už jsou to kamery, které vidíte po ulicích, ať už jsou to různý registry a podobně. A do toho práva na soukromí patří to právo se setkat s kým chci, kdy chci a nebýt u toho natočen, povídat si s kým chci a nebýt nutně pro to identifikován. A ta cesta k té deanonymizaci, o které mluvil Honza, mě připomněla starou dobrou historku o tom, že dlouhou dobu jste v Rumunsku měli psací stroj jenom na povolení. Mohli jste ho vlastnit, ale byl jaksi uložen otisk toho psaní. Takže i když jste ho měli, tak jste si byli jistí, že toho moc nenapíšete, protože všechno, co napíšete, jde jednoznačně určit k jeho vlastníkovi. Takže ty nápady tady byly vždycky. Myslím si, že ty nápady nakonec zaniknou a myslím si, že nakonec ty restrikce zmizejí, protože nejsou vlastně technicky ve finále proveditelný bez toho, aniž by zasáhly svobody všech v zemi. No. A Ivan Bartoš říkal, že jako mám mluvit jako poslední, abych měl nějakou jako revoluční myšlenku, já tady místo toho filozofuju. Já mám pro vás jednu jako krajně depresivní. A ono to není poprvé, co politici se snaží nějakým způsobem ten internet regulovat. A ono se jim to docela daří. A připravte se na to, že pokud vám o ty svobody jde, tak budete žít v Alence v říši divů. Červená královna tam říká, myslím, že chceš-li zůstat na místě, musíš běžet co nejrychleji. A tohle je osud jako jakéhokoliv boje o ty svobody, které chceme mít. Budeme muset běžet co nejrychleji, aby jsme zůstali aspoň na tom stavu, kde jsme. Děkuju. Tak, my jsme si pro vás teď připravili jednu aktivitu, která velmi souvisí s tím, co tady říkal pan Šlerka. Chceme vám ukázat, jak je to sledování nesmyslný a jak je zneužitelný. My jsme vám tady rozdali takové kartičky, jestli je máte u sebe. Máte je u sebe, nazvali jsme to Chovancova ID karta k internetu. No, jestli u sebe nemáte, tak se nám ta hra pořádná úplně nepovede, ale zaznívá lidem, kteří si myslí, že svoboda a anonymita internetu není důležitá, kterým údajně nevadí šmírování, tvrdí, no a já když přece nedělám nic nezákonného, špatného, tak se mi nemůže nic stát, tak mi to vlastně nevadí. Tak já bych tady poprosil, jestli by tady mohla především předstoupit naše policie. Jo. Vy sice neděláte nic špatného, ale my víme, že tu kartičku máte, nemusíš nahoru, Míšo, protože zase slejzat. Takže tady je naše policie a ta samozřejmě zcela náhodně si vybrala jako trč své selektivní šikany majitele internetové karty, která má číslo, první ID, jen tak namátkou. 222. Takže kdo má u sebe kartičku identifikační s číslem 222? Nevejte mi vás nikdo jako odvážet nebudeme. Nikdo nemá naši občanku 222.
No, je to aspoň nám ty trička, který chceme rozdávat za ty zadržený, neubudou, že jo? Každopádně vidíte, ačkoliv máte univerzální kartičku ID 222 nebo 22, tak zadržení nebudete, protože my vás tady nemůžeme najít, museli byste nám ji ukázat. Další číslo pro dalšího policajta? Je to 350. Číslo 350. Kdo to... Máme číslo 350, 350 předstoupí, bude zadržen a může si jít na naši slečna. Dobrý, nemusíme jí sem tahat a dostane od nás tričko dle výběru. Pravděpodobně máme jenom XXL, protože podobně jako metalisti, pankáči i piráti jsou hubený, takže emise triček S a M povětšinou zmizí jako první a zbývají nám Elko v pohodě, prej, no. Tak jo, blávcem. Tak, další policajt a jeho namátková kontrola občana internetu. 112. 112, pěkně. Číslo 112. Má někdo číslo 112? Výborně, XXL. Ne, já si dělám legraci, to tak není. Tak a už vás tady nebude výborně a ten má ten z té lepší edice, pak už jsme je tiskli na klasické A4. Tak a poslední zásah policisty? 256. Číslo 256. To je symbolika dneska sama. Číslo 256. Nikdo nemá číslo 256. Výborně. Zůstaly nám trička. Tak. Co se teď bude dít? Já jsem vás chtěl ještě přizvat k těm aktivitám, který jsme tady měli, což je tamhle ta cenzura, která tam probíhá. Výroba transparentů na cestu. Zhruba za 10 minut se vypravíme takovým symbolickým pochodem. Mapku jste si mohli najít na internetu, pokud nám ji nescenzurovali. K ministerstvu půjdeme kolem úřadu vlády, půjdeme k ministerstvu vnitra, kde předáme naši petici. Jinak jsem vás chtěl ještě poprosit, podpisu té petice za svobodný internet, ty tři kroky. My jsme historicky organizovali několik petic. Nejúspěšnější byla naše petice za svobodný internet 2.0. Vidíte, už tady bývám zase jakovaný. Za internet 2.0, kterou podepsalo snad 18 000 lidí. Někteří od nás dostali maila s pozvánkou tady na tu demonstraci, možná jste mezi nimi. Takže za chvilku ještě nahlásíme odchod toho pochodu. Mně se tady na pódium vecpal pirát Mořský. Já třeba nevím, co budu říkat, ale každopádně pokud je tato demonstrace proti cenzuře, tak já mu to říct tady pár vět neupřu. Proč bych to dělal? Muchas gracias, signore. Já jsem jen obyčejný pirát, vlastně takový ten klikař z internetu. A říkám si, že opravdu, že je to poslední zbraň, kterou my svobodní lidi můžeme využívat proti těm šmejdům, co nám vlastně určují tady ty pravidla. Jsou to víceméně bohatí, kteří nám chudým chtějí říkat, co máme dělat, co můžeme psát o nich a co o nich psát nemůžeme. Mě trošku mrzí, že se tady nerozdávají bambitky, protože s klíčem se revoluce dělá hrozně těžko. To tady opravdu můžeme cinkat prostě třeba i celý rok a myslím si, že to s nima moc nepohne. Takže já doufám, že ty mladí, kteří jsou chytřejší než ty dospělí, protože i Einstein byl dítě, že prostě s tím něco uděláte, jo? To je ty starý páprdové opravdu ty bambitky do rukou nevezmou. Já považuji tu nejlepší bambitku samozřejmě zatím ten internet, jo? Takže využívejte tyhle zbraně a bojujte proti těm šmejdům. Už vás nechci moc zdržovat, dejte si panáka. Zatím, adios! Volte, poslední věta, volte piráty, tím nic neposadete. Tak já děkuju Pirátovi Mořskému. Tak, jak jsem řekl, teď si pustíme jednu, dvě písničky, sešikujeme se a kdo tam bude pokračovat v průvodu směrem k ministerstvu, pojede ho Ondra Profan, to je předseda pražských pirátů a náš zástupce na magistrátu. Je to takový divný týpek, má takový divný klobouk, asi ho poznáte, až se tady někde vyloupne. Teď ho nevidím. Profan! On šel na čaj. Támhle ten s tou vlajkou, ten povede průvod, takže za ním se může šikovat čelo průvodu. Určitě podepište naši petici tady, vemte si transparenty.
můžete zaškrtat nějaký článek nebo se u něj vyfotit, foťte se s odkazy, dávejte je na internet, odkaz není zločin. Já vám děkuju, tady v té části demonstrace dejte pozor na auta a vyrazíme pomalým krokem průvodem směrem k ministerstvu předat naši petici, tak ať má co nejvíc podpisů. Zatím!